Když mu Rose vykládala, co se přihodilo, nejprve byl překvapen. Pak ale velmi chválil svoji ženu, že má takovou odvahu. Mně se hodně jako líbila asi tam na tom místě někde hodina dějepisu. Jsem u toho teda moc pozor nedával, ale aspoň něco budu moc říct učitelce trošku. Mně se líbilo to hřiště. To hřiště, tam totiž jsou nějaké zajímavé věci pro děti. Zkoušeli jsme střílet z luku, viď? A těšíme se, určitě se nejvíc těšíme na strašení, což má být nějaký program, který začíná později večer, takže si to ještě užijeme tady. Protože jsem povoláním architekt, mám hrozně rád historii, tak jsem tady obdivoval hlavně konstrukce stavení, dřevěné střechy, krovy, prostě nádherná ruční práce. Zvířátka, tvoření se nám líbilo, udělali jsme si nádherný lucerničky, že jo? Moc krásný. Ty byly krásný a těšíme se ještě na večerní strašení. Nebyl čas, protože jsi sežrala natáčky, ty. Ale... Co to je? No, čert. Jakou chuť, barvu a vůni má tvoje duše.
Tak, mně se líbilo spousta stanovišť a nejvíce mi líbilo u víl, že jsme mohli zachránit malou vílu tím, že jsme splnili úkol. Byli hodně aktivní a hodně mě to bavilo. Mě asi nejvíc bavilo ta modrá, protože tam byly kostlivci a byly srandovní. No mně se to líbilo celý, bylo to úplně úžasný. A moc děkujeme.